denní počty zemřelých, tady jsem hodně, doufám, slušně napsal zemřelí v souvislosti s COVID, protože já samozřejmě nemám data, že zemřeli v příčinné souvislosti nebo z primární příčiny, a podle mě si troufnu nafoukaně tvrdit, že žádný evropský stát v tuto chvíli exaktně nemá. Že zemřel v souvislosti COVID je určitě seriózní a pozitivní zpráva je, že i tak je těch zemřelých zaznamenáváno velmi málo. A ještě poznámka k těm zemřelým. Tady vidíte takové hlavní pojmy morbidity, které jsme v té rychlosti stihli nakódovat. A drtivá většina těch lidí, kteří zemřeli v souvislosti s COVID, nějakou polymorbiditu vážnou měla. A ne jednu, tady vidíte polymorbidní, nebo skóre komorbidit, ale jenom to ukazuje, že téměř 60-70% těch lidí má kumulované polymorbidity, takže je vůbec otázkou ta příčina souvislost úmrtnosti na COVID, si myslím, že bude v Čechách velmi nízká.